Dneska je zima. Tak tohle chceš prostě, že jo? Thank you.
Já to sjel. Jsi si jistý? Jasně, jeď! Tam se nevejdu, vole. Musíš hop hop pod stůl a jedu. Jo, jo, jo. Hele, kdybych se nevracel, tak jsem uprostřed močál. Jsem ti říkal, nesmíš jí zahrabat. Vole. Počkej. Počkej, nechaj dělej. Nechaj dělej. Drží, vole, drží. Je venku. No sedni. Dobrý. Pokračuju. Super. No tady je to hluboký, no. To už jedu. Nahoru už nevědu. Ty vole, já jsem čekal, že vyjedu teda.